Ahoj, já jsem Kejta, dneska se u Robloxu a dneska tady máme opět Free do Facility s Vendou a samozřejmě Venda nás chytá. Ahoj. Takže abych se někam šla schovat a nesnáším okna, když tam nejde vlíst. No jinak, Free do Facility jsme dlouho nehráli a nelíbí se mi a hned jsem se zasekla, že jo? Proč máme tuhle tu mapu? Ano, tuhle mapu úplně nesnáším. Hlavně nejhorší, že já za bísta, tak já tady vůbec nic nevidím. No, já si myslím, že i za normálního hráče tady moc jako není vidět. Mám první. Nejsem to aspoň já. Aspoň já to nejsem. Já doufám, že budeš jako tentokrát hodnej. No to jako teda nevím. A takže to, doufám, že ji podle někdo zachránit. No, nevypadá to. Na ty jsi u ní? Ne. Takže u ní nekempíš, jo? Však toto, však... Ona jí to ubírá, že jo? No to je jedno, to můžeš stát vodní, ale kousek a vidíš na ní. Ne, já to tady prohledávám všude. Ten barák je celkem velký, abych se přiznal. Jaký barák? No v čem to je? Víš? Jaha. Co jiného si myslela? Já nevím. Tohle jsem si jenom jaký barák. A, jo takhle. No to já nevím, já jsem venku ještě nebyl. Jaha. Ale není tady vůbec nikdo. Takže dobrý. Ale, tak pojď i ty druhej. Tak super, tak jsem tady v tom baráku chytil dva lidi. Maky. Někdo ti píše. Já mám mobil u tebe. Ano. Tak super. Ale, dobře, tak já mám třetího Maky. Já jsem odsud odcházel, ten kluk za mnou prostě přišel. Dobře. O, někdo ti píše, za to já nemůžu. Šup, dobře, takže mám třetího. Maky, kde seš ty? A nevím. Jakže nevím? Já jsem se někde sekl. Ale Maky! Jako vážně, že bylo takhle jednoduchý? Tak asi jo. To beru. To... Nevadí, já vypínám ti zvuk, protože mě to tady štve. Věřím. Počkej, potřebuji najít... Tak to byla rychlá hra, nevadím. Potřebuji najít mrazák rychle, Maky! Bum. A je to tam. Klidu. To byla rychlá hra, tak snad třeba příště bude lepší. Stane se. Tak jo, máme tady druhou hru a hrajeme pouze tři, nevadím. A samozřejmě u počítače jsem se nespawnula. Ale zrovna tady máme tu nejoblíbenější naší hru. Mapu. Nebo mapu. Pardon. Slim mapu a... No jasný, když tam konečně jdu, tak tady není ten počítač. Já mám jeden, teď jsem našel. Já ne. A tak se někam projdu, že jo. Já doufám, že nepotkám bísta. Třeba tady by mohl být ještě počítač. No jasný, že tady taky není špatný. Já mám tady nějakýho cápka, ten Luke kl, tak přišel ke mně a jo. Jde mi pomáhat. Takže to bude mít rychleji. Slyšela jsem chvilku bísta. To ani v té velké místnosti není. To fakt? Jo. Tak třeba to je nějaký nubák. Co? No jakože to neumí. Ale já myslím ten počítač. Já myslel ten se bíst. No já jsem se... To je debil. Tak. No zrovna, že k vám jdu. No, tak jdem zase pryč. Beast vám tam jde. No, a už mě flákla. Jako fakt. Jo. Yeah. Takže já tě budu zachránit. Táhne mě do místnosti s oknem a se dvěř... Jo, jsem na kraji. A je tady počítač. Jo? No, konečně, že jo, najdu počítač, ale v jiný formě, než jsem chtěla. Není u tebe? Cože? Ne, není utekla. Jo? Šla pryč. Já ji tady slyším. Jo, je tady před oknem. To, tak to já je celkem... Vidím, já ji vidím, no. No, ona tady kempí u mě. Já ji vidím. Chudák... To je celkem jako smutný, že kempí tady. Chudák kluk. Jak to? No, ona ho vzala. Jo? Ale furt je u mě, ne? Říká, to proskočím. Obejdu to a jdu k tobě rychle. No, jestli to stihneš, jako. Dej, jsem tady! Maky! Pojď.
Dobrý, dobrý. Mý meče nemám křídla, takže... A ten kluk, on utek. Jo. A kde je ten počítač? No, tam byli, že jo, oba dva. Jo, takhle. V obou dvou místnostech, jak jsme utíkali. Nahoře teda fakt není, no, to je škoda. Kaduji nám. No, jako už jsem prošla takových místností a furt nic. Počkej, já se schválně konu tady v té počítačové místnosti, tady taky není. To je hrozný, tady fakt to nikde není. Že ne. Tady taky nic. To je to fakt divný, jako. Je to divný, zkusím se teďka vrátit tam, kde mě ona chytla. Jo, název dílu, nikde nejsou počítače. Nejsou, no. Tady bílá místnost. Hlavně Beast smizel. Jo, už jsem u toho kluka dělá počítač. Jo, super. Teda teprve začal. To je zrovna v těch místnostech, jak jsem tam byla předtím. Jak jsem tam byla uvíznutá? Jo. Jo, já mám jeden. Dobrý. Jo, akorát tady prošel Beast. Takže, no, dobře, máme teda oba dva. Máme dva a ještě potřebujeme jeden potom najít. Jo. To bude v cajku, si myslím. Asi pak uteču bílou místností. Ajaj, Beast. U tebe? Maki, Maki, jo. A táhne tě? Ne, dobrý. Nechytla Utekl mě. Jsi? Nechytla mě. Zdrhej, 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 pojď za mnou. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Tak dobrý, chytil jsem jí. Furt je to doprava, nechce pustit. Tak jdu doleva. To je blbec ten kluk. Proč? Oni týmujou. To fakt? Jo, oni na Fera týmujou, ona ho nechává. On kolem ní tam prošel, prostě ne. A prostě úplně v klidu. Aha. Tak to je dost velká svíjana, tak to je celkem nefér, jako. No, ona kolem mě jde úplně v pohodě. Prostě ne, a jde si jenom po mně, to si děláš fakt legraci, mám počítač. Ne. To si fakt děláš za mě. A vzala tě? Vendo. Ne. Nevzala tě, tak mám počítač, jsem v kině. Já jde jí furt trolim. Tak to je celkem nefér, ne? Na to, no, že je to. No je to dost nefér, no. Já jej, ne, ona mě vzala, Maki. Táhne tě. No ona je trošku emo, jaksi, no. To počkej chvilku, už mě táhne, dobře. No, už táhne. Už tě táhne. Jo, už jsem. Jo. A tak to je dost nefér, jako, sorry, jako je tady hnusnej teaming tady. Tohle... Fuj. Je u tebe? Kousek, no. Prostě vidí na mě kempí, no. Já ji slyším. Zmetek je to. Pojď. Tady pojď do toho, dobrý. Utekla si? Jo. Dobrý. Teda, doufám. Si myslím, že možná i ten kluk jí třeba radí. Že prostě jo, tady je a takhle. Ok, já jsem se vrátila k tomu počítači, kde jsem byla. Já teďko taky dělám jeden. Jo, tam ten, co se dělal předtím? Tady s tím klukem, no nějaký. Jestli jí zase poradí a přijde za chvilku za mnou, tak to bude fakt jako na prd. Hele, máme jeden, už jen poslední. Jo, já už ho dodělám teďka, hledej dveře. Dobře. Ale když se mám, takhle jsme, tak my taky týmujeme, ale já ti, když jeden z nás je Beast, tak ti neradíme. Přesně tak. Dobrý, beru je. Dobře, já si myslím, že zrovna budete na druhé straně. No. No, ona je tady u nás, to si já myslím. Já jsem na druhé straně, naštěstí. Já zrhám. Jo? Tak já otvírám a doufám, že sem rychle nepřijde. Utekl jsi? Ne, já tady musím být, protože... A mám jít nebo ne? Já už je mám otevřený. Duha, já musím zdrhat. Dobře, kde seš? Tamhle. Jo, jdu tam. Jdu za tebe, uteč, Maki. Uteč. Já tě nevidím. Já už tam jdu z rohu. Tak jsem. Utíkáme. Na to kluka kašlema. No, sorry. Moje tam prostě úplně totálně...
hráli spolu. Jo. No, ne, on taky utek. No, utek, protože ona ho nechala. Tak to je celkem nefér. Jo. Hajzla. A konečně další hra, nehorázně to trvá, když tady čekáme. A dobrý, Benda není Beast. Jenže je to ten kluk, a o co, že budou zase spolu. To si mám počítač. Děláš legraci, já nechci, aby nás zase chytali. Ale snad ne, no, no. Nebo takhle. Budem se jim co nejvíce vyhýbat. Přesně, to ano. Jsem chtěla říct. Já jsem pár čekal, co se z tebe já to potřeboval za sebe vymáčknout, jo. Dobře. Kdo to podělal, Maki? Já ne. Jasně, to známe. Ne, fakt ne? Je to tamhle vedle mě? Dobře. Máš důkaz, jo? Oh, bože, tuhle tu mapu fakt nemám ráda. A já mám Beasta kolem sebe. Jo? Kolem sebe nebo vedle sebe? Kolem, běhá tady, ale dobrý, je to v cajku. Asi to někdo postral, já ne. Já to taky nepodělal. To byla zase ta stejná osoba. Už budu mít skoro celý počítač. Počítač. Já taky za chvíličku, což je super. Takže aspoň, že tak. Takový to, když si to tak vezme, tak můžeš udělat takový to. Udělám si jeden počítač, pak se někde kempnu. Ať si ostatní najdou ty ostatní. V podstatě jako jo, no ale... Když máš v týmu Lamply, tak to nejde. Jasný. Tak. Tady mi na této mapě vadí, Maki? Že ne, že je tma. Cože? Teď jsem to podělal já. Jeli to. Ale to, že i prostě jdete do dlouhé uličky a myslíte si, že tam něco bude. A heleme se. Nic. Jo. Je prostě slepák v tomto případě, že jo. No, teďko jenom něco najít. Ne, tady už je. To byl ten tvůj, co? Je to možný. Je, mám další, tady. Je, dobrý. Máme už tady nějaký počítač, takže super. Teďka jsem prolezla k tomu znova udělanému. Takže máš počítač, jo? No, ještě jeden potřebujem. Kdo to se spodíval? Já ne. Ale slyším Beasta. Už ne. Mám to. Super. A já počítač nevidím. Aha. A? Dobře, Maki, takže východ. Jaký? Nevím, jdu k nějakému, ale nevím. Jo? Směr červená nebo červený? Od červený. Tak jo, tak kam půjde. Myslím. Nevím. Je to u té sochy. Jo, tady ta Valerie. Tak tam já nejsem, já jsem na tom druhém. Ježiš, ona mi pokazila, co dělá. Mám čekat nebo jít? Ježiš, nešťouchej do mě, seš blbá. What the fuck? Dobrý nebo ne? Dobrý. Cajku. Ne, ona tam do mě furt neustále mě podcházela. A já ty, tak jako co dělá? Ona tam celou dobu ještě stojí. No. Bože. Dobrý, teď jsem. Ok, to bude vše. Doufám, že se vám to líbilo. Ta druhá hra byla hrozná, ta první taky. Ale já ta první byla nejlepší. No jo, Venda vyhrál. Nejvíc jízy. No, uvidíme, kdy zase vyjde další video z Fleet of Facility. To já dneska nemám mluvit. Jinak, doufám, že se vám to líbilo. A uvidíme se dalšího videjka i s Vendou. Takže se mějte krásně a čus. Čus.